Vítám vás všechny u další epizody ze hry SnowRunner. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, díky za komenty, díky za vaše rady. No a my začínáme tam, kde jsme v té minulé epizodě skončili, což našli jsme tam tu zakázku na ten Caterpillar, takže my teďka půjdeme zkusit odtáhnout ten Caterpillar. A tam teda jedna z těch věcí, co byla napsaná, tak bylo, že ho máme i opravit. Jo, jeď. Já tady vlastně ještě, tady mám zaparkovaný ještě přívěs, to je ještě z doby, když jsme vytahovali toho Longhorna. Já jsem samozřejmě s tím přívěsem nějakou dobu opravárenským ujel, ale nezvládl jsem ho dovést až do střediska. Mně prostě došlo palivo, takže on zůstal tady takhle na cestě stát, ale to se nám teďka hodí, no tak teď to využijeme. Zkusíme ho naložit, zapřáhnout, tak, ale čerta starýho. Zkusíme ho zapřáhnout a dojedeme s ním tam k tomu Longhornovi. Já toho Longhorna mám stále zaparkovanýho u toho Caterpillaru v té horské bystřině. Takže tam přijedeme, zkusíme ho opravit ten Caterpillar, zkusíme mu dodat palivo, no a pak bychom ho měli normálně odtáhnout, což myslím si, že to odtahování, ale já mám problém s tím samozřejmě, s tím zatáčením. Tak, to odtahování by neměl být zas až takovej problém. Tak, jeď, toč, kamera. Jo, už ho vidím, ten přívěs. Já jsem si říkal, já jsem se dělal úplně někde jinde, čeče. Takže tady si nacouveme pěkně, zapřáhneme přívěs. Mrkneme se, kolik ten přívěs má vlastně jako vůbec momentálně opravárenskou kapacitu. Tak, připojit. Tak, jak se můžu teďka podívat? Opravit. Dáme opravit. A má 940 z 1500. Což já předpokládám, že by na toho Caterpillarka mohlo stačit. Nebo to můžeme udělat ještě jinak, jo. Ještě to můžeme udělat úplně jinak. Pojďme s ním vjet. Jeď. Tady nahoře je prodejna přívěs, nebo přívěs, ano, prodejna přívěsu, tak tam ho vrátíme, znova si ho koupíme. No a vyrazíme do té horské bystřiny na ten Caterpillar, kde teda potom už začneme tu samotnou zakázku. Myslím si, že se to jmenuje Pracant, jo, mám pocit, že Pracant. Nevím, jestli už máte vytáhlýho Caterpillara, já to teda teďka vyloženě zkusím. Já mám vlastně podstatně víc těch aut, který jsem našel a vytáhl, než na který jsem vydělal. Musím říct, že těch peněz jsem za stolik nevydělal, abych si mohl kupovat ty auta. Takže ještě, že jsou tady takhle ty auta takhle rozsvětý po té mapě. Ono asi by bylo docela problém si vůbec na nějakýkoliv to auto vydělat, takže tady člověk spíš vydělává na ty vylepšení, než na ty auta. Hele, měsíc, jak pěkně svítí, tyjo. Tak, jedem, toto vytáhneme, tady to proměníme. A jo, já nemám 4x4, tak to mě nemůžete říct do prkinka. Ale tak nepřišlo, mě to nejel tak špatně, že jo. My vlastně už máme pořádný gumy na tom Paystarovi, takže oni už něco zvládnou do terénu bezvadný, do bláta dobrý. Tak, tady to teda, pojďme, tady to normálně vykšeftujem. Toč, kámo. Tak, toč, tady to. Tady je prodejna přívěsu, takže tady to normálně vrátíme a hnedka okamžitě koupíme. Tak, pojďme na to. Tam jsme měli nějakých 940 a on má 1500 jako daný. Tak, no a máme to, že jo. A to jsme na to tak nějak jako řekněme trošku vyzráli. No, takže teďka sjedeme, Hernajs, co mě to děláš? Teďka zajedeme zatím na tou horskou bystřinu, k tomu Caterpillaru, no a pustíme se do práce, no. Tam už to bude malinko dřina.
pomalu krájíme metry tady na té horské bystřině. Tady máme vlastně zaparkovaný, odložený ten návěs od toho Longhornu. Jak jsme s ní v té minulé epizodě dovezli ty věci tady do té vesnice. Ta za mě teda pseudovesnice tady po pravé straně. No a tady potom už bude... Ježíš manko, ty to tam ale smejkáš, kámo, kurňa, je trošku jako spořádaně, tyjo. To ještě tady vyklopím ten přívěs. A tak, takže zajeďme k tomu katepiláru, aktivujme tu misi, nebo ten úkol, to je úkol. Takže zobrazit úkol, přijmout. Tak a... Tak. Počkej, já bych ho chtěl sledovat, ten úkol. Spustit sledování X-kem. Tak. Máme ho. Tak, teďka dáme opravit. A chceme opravit... Počkej, takhle. Caterpillar, jo. Dívej se, on chce převodovku, zavěšení, zbývá nám tam, jo, to nám vyjde. Palivovou nádrž, takže fáze dokončená. Kolik má paliva? Můžu já se podívat? Určitě bych to viděl v té mapě, já jenom aby jsme se zorientovali, jsme na horské bytřině, nejsme na tom bílém údolí. A tady v té části dole potom je ta zakázka pracant na toho katepilárka. No a má 100%, on má všecku, on má nádrž plnou. Tak jo, takže my si musíme... Ne, já mám problém s těma přívěsama fakt jako couvat, no. Já bych nemohl s tím jezdit. Možná ještě s tím kamionem, ale s těma přívěsama. To je prostě... Mně to přijde strašně těžký, tyjo. Tak, ale já to chci tady toho Paystara zaparkovat někde, tak možná bychom ho mohli zaparkovat i tady. Co říkáš, kámo? Ať tady nezavazíš, jak pojedem s tím katepilarem. Tak. Vypni motor. Vyměnit... Ne, já jsem ho zapl ten motor. Tak, vyměnit auto. Tak, takže máme ho tady, toho našeho Longhorna. Nastartuj. Já jsem zvědavý, co s tím dáme nebo nedáme. Ono to bude malinko voříšek. Počkej. Takhle. Musíme se srovnat napřed. A myslím si, že nestojím tady s tím dobře. Už to vidím. Takže počkat. Ještě vyměníme tady toto. Dá se to v obě ten barák, tyjo. Kdyby se dal v obě, tak by to bylo úplně bezvadný. Ne, toč to doprava. Jo, dá se obět. Tak to je super. No, to tady asi nedám. Dobrý, to budeme řešit později. Teďka řešíme tady toto. Takže šups. Nacouvej si a... Dáme toto, chytneme si toho pilara a jedem. Zatrup mu. A pojďme se podívat, kam pojedeme. My jedeme tady na tu pilu. Sem. Takže jsou dvě varianty. Ne, jedna varianta jenom. Jo, vezmu to tudy, ať je to trošku zábavnější. Tady je to nějaká ledovka. Tady se pak budeme blbě vytáčet, takže my to musíme vzít tudma. Ať jedeme furt dobře. Jo, takže mám tom jasno. Mám v tom jasno a dívej se, tady s tím Longhornem to půjde úplně samo. To je, tyjo, jak po máslíčku. Toč to, kamaráde.
No, skoro jak po másle, tyjo, skoro jak po másle, jsem to trošku přehnal. Tady si hlavně nepoškoďme ten přívěs. Pro něho se potom ještě budeme muset stejně vrátit, že jinak by to byly vyhozený prachy, že jo. Musím říct, že ty přívěsy, to je pro mě obrovský problém vždycky je potom dostat zpátky. Ono přijedeš, uděláš zakázku, máš ji hotovou, no jo, s autem by ses dostal normálně raz, dva do garáže, ale když si tam takhle necháš přívěs, jo, tak on je to nějaký peníz a za chvíli to je jeden přívěs, dva přívěsy, no a pět přívěsů, to už je 15 000 korun, takže proto třeba, co se týče toho opravárenského, tak já jsem ho tam prostě měl strašně dlouho. A bacha, malinko zapadáváme, máme 4x4, jo, vždy zaplý. Čověče, ještě můžeme dát toto. Furt ještě bychom mohli vytáhnout návěsy. Doprava to, toč kamaráde. No. Vyhrabeš se nebo nevyhrabeš? Tak, uděláme to jinak. Přitáhneme se někde. Jo, to je ono. Odpojíme. Teď přitáhneme ten nákladák. Tak. Tak, jedem. No, malinko to teda tady drhne. A já tam mám ten pomalejší převod, takže to si můžu klidně odhodit. A jedem. Tak, to nevypadá tady na nějaký zásadní problémy. Ještě, že jsme to vzali tady touto stranou teda. No, protože tady bychom potom mohli mít problém. Tak, teďka to toč, kámo. Ježišmarja, tady pozor. Tady pozor. Tak tady to jenom přece jenom budeme muset šmiknout rovně. Ježiš, jestli já jsem to neměl vyjet celý. To byla zase blbost, tyjo. No nic, tak doprava. Tady to prostě musíme jet rovně, protože to tady nemůžeme takhle jet, to bychom nedali. Jo, tak to jsme tady dobře, toč to doleva. Ještě, že jsem si tam... No a tady možná teda další, řekněme, takový menší kritický místo. Můžeme jít samozřejmě rovně zase. Skoro dobrý. Tak. A doufám, že se ten... No nic, nepojedem rovně, pojedem tadyma. Ten malej zelený, ten šmiknem, ten přejedem, ale tady ten velký bychom těžko dělali. Doleva, kamaráde. Tak. Jaž, těsně. A teď ten se do toho zasene. Jo, dobrý, já už jsem se bál, že to. Tak, máme to, čověče, tak to nebyl zase takový problém. Jsem si myslel, že to bude horší. To budou kluci na pile rádi. A oni nám pak ještě dají ten nákladák, že? Za odměnu. To bude bezvadný. No takže toho máme, čověče, Caterpillara. Toč to. Kam to máme odvést? Jo, tady, jo, už to vidím. Takže tady. Zakázka, úkol dokončen, pracant, jako nový. Tedy skoro. Pár let nám ještě může sloužit. Tady máš odměnu, což je 745C odměna, 190 expu a 2000 peňázů. Tak, a můžu se teda teďka vyměnit auto. Tak ukaž, jak to vypadá. Jo, on má tady takovej kloup, jo. Ty jo, tak toto je ale pěkný žrádilko. Ty jo. No, už nám zapadl málem. Počkej, jo, my mu nemáme. Musíme mu dát 4x4.
Tak to jsi zvědavej, co tobě jde dát za nástavby. Pojďme se podívat do kabiny. No, toto už je trošku modernější vevnitř. To už vypadá malinko moderněji. Ty jo, dobrý. Není tady nějaký přívěs, že bychom s tím zkusili odtáhnout něco? Hele, tady je, jo, sem můžeme zatáhnout přívěs, to je dobrý, že s něma co sem? Tady je taky prodej přívěsů. To je dobrý, takže tady tyto dva přívěsy šupsneme sem. A co je tady? Terénní cisterna. A. Tak to je hezký, ale tady někde budou ty úkoly pro tuto mapu. Což je zaplachtovaný přívěs, cihly v řece. Hej, potřebuji tvou pomoc. Převážel jsem cihly a pomoz mi je najít a dopravit na místo určení. A kde jsou ty cihly? A další je severní konvoj. Dovez k servisnímu středisku International Paystar 5070. To bychom mohli dát, čověče, a mohli bychom to udělat s tím Caterpillarem, ať si ho vyzkoušíme, ne? Jasný. Uděláme si tady toto. Zajedem tam s tím Caterpillarem a vyzkoušíme to, potaháme to. Za mostem doleva pěkně a měli bychom být tady u té zakázky. Počkej, vjeďme tady nahoru doprava. Myslím si, že je to tady. Jo, tady po tomto jdem. Servisní konvoj, to je ono. Zakázku máme aktivní. Takže dovez k servisnímu středisku International Paystar 5070. To jsem zvědavej. Počkej. Nechceš ty tam najet jako pozadu? Protože jak ho půjdem vytahovat? Počkej, on stojí. Jak stojí, tyjo, tam? Jo, on stojí čumákem k nám. Zadkem k nám, takže my si tam pěkně nacouváme, aby jsme ho tahali potom tudy ven. Tak. A aby jsme se teda bacha, ať se tady nepropadnem, tyjo. Toto se řídí teda moc hezky, čověče. I když to má ten zpropadený kloub. Tak jeď, couvej, kámo. Jo, my pojedeme. Počkej, takhle to toč. Tak. To asi nemusíme opravovat. Počkej, co teď? Tak, teďka si to... Jo, dobrý, tak to jede. A nemůžeme my, nemáme my mu něco dotankovat. Jo, čověče, on má totiž nula. Jo, počkej, takže... Cíl bude ne Caterpillar, ale International. Jo, a teď jsme mu dotankovali 60 litrů. Takže... Teď to bude lepší, bude nám pomáhat, nebo jak to je? Nevím. A mám pocit, že si ho teda mezu moc za zadkem, nebo ne? A kam ho máme vlastně vést? Na pilu. Na servisní středisko, jo, na servisní středisko. Takže tudy pojedeme, tudy, takhle sem. Tak pojď, kámo. Tady ať se teda nepropadneme dovnitř, do té vody. To by bylo jako dost nepříjemný, že bychom pak museli tahat dvě auta, ne jedno. Tak, tady doleva, hochu. Zprava nic nejede většinou. Tak, pozor, ať tady nesklouzneme. No, já to říkám, tyjo, už to kloužem.
Ale tento jede teda nádherně. Tento tahá nádherně. Na to, že jsem s ním vlastně nebyl v garáži, vůbec nic se mu nepřidělával. Prostě je přesně tak, jak tam byl, postavený u toho baráku za tou vesnicí, tak v takové kondici. My jsme ho teda celý spravili, jo. Dotankovali jsme mu. Já jsem vlastně, jak jsem jel ještě tady pro ten auták, tak jsem jel přes benzínku, takže jsem to celý dotankoval. To je dobrý. Tady bacha, tady na tu zatáčku. Ta je nepříjemná, jak hrom, ta vynáší. Jo, dobrý. Co děláš tady? A tady doleva. No, máme to. Jo, bacha na tu jejich bránu. Nechci mít nějaký problémy potom ještě. Tak, úkol dokončen. Zostali jsme 180 expů, 1200 peněz, bezvadný. Když se podíváme, 1330 expů mám, potřebuju ještě 670 a mám 63 tisíc peněz. 7 vozidel nalezených, ale v Michiganu, nás zajímá Aljaška. 0 ze 4 nalezených, to tady nevím, co mám najít, to budu muset prozkoumat. Odemčené vyhlídkové věže 10 ze 16, tam jich mám hodně. Tam mě chybí fakt jenom málo. A odemčená vylepšení 12 z 23. Dokončené mise 7 ze 74, mám 9 aut. Odehrané relace, já nehraju ten multiplayer. OK, tak jednu věc ještě teda jsem chtěl, než skončíme tuto epizodu. Jo, do Bílého údolí nám ho vrať. Podíváme se, jak vůbec můžeme ten Caterpillar vylepšit. Co mu můžeme udělat, ukáž. Počkej, tak. Takže, motor. Hele, my mu můžeme dát, tyjo, motor Westline V16, jo. Tak tomu 100% dáme. Jak je to s převodovkama? Tam máme zatím speciálku, zavěšení to má sériovku, kola. Průměrný, dobrý, vynikající, to jsou ty kola, co měl. Tak to je jako zajímavý, že on měl hnedka ty nejlepší kola, na co teda potom tady mám tady toto. Možná už jsem to objevil. Prodloužený naviják. Jasný, ale ten zatím teda uzamykatelný diferenciál. A co může mít za rám? Nosič nafty, tyjo. Nosič nafty, to čumím. Tak, co je tady potom dál? Jako vylepšení jenom rávky. Tak dáme ty, jo, on ty žlutý má jako prediktivně. A nemůžeš ho ani přebarvit, jo. Tak tady nejsou moc velký úpravy možný na něm. Mhm. Dobrý, tak dívej se, máme pěknýho pracanta. Já mám samozřejmě plno aut v terénu, jo, ale tady máme v garáži Caterpillar, máme tady toho Hemra, máme tady toho Kána, máme tady toho Westerlina, White Western Stara a v akci máme vlastně, jo, už mám těch aut hodně. Tady v akci máme dvě auta, že jo? Jo, my jsme ještě na jiné mapě, jo. Musíme jít na Horskou Bystřinu, protože tam máme dvě auta. Tady máme, kde to je? Jedno tady a jedno tady, jo. Tady máme toho Derry Longhorna. S ním budeme muset odstavit ten přívěs a pak tady máme toho Paystara. Ale to já si udělám pěkně za kamerou a vy se můžete těšit na další epizodu. Díky vám všem za sledování, díky za lajky. Jsem rád, že stále podporujete tuto sérii, no a budu se těšit příště. Mějte se fajn a zatím čau.